A vy sedíte v lese pod obrovskými křídly, které sálají z Ivistrie. První co? Pálím adrenalin. Já také s dovolením. Prostě nějak zatáhnout to. Takže za každý, co vám zbyl, plus dva životy? Přesně tak. Můžete mi říct, co jste udělali? Máme masku. Jo, máme. Št. Tu masku. No tak jdeme pryč. Ale je na čase vyrazit. Jen jsem se musel trošku vydechnout. Já se omlouvám, že jsme udělali takový bordel, ale prostě nás uviděli. Uviděli, prostě. Dobrý. No teď musíme jít pryč. Krvácíte. Hele, asi to přežijem. Co, Bertrame, jak jsi na tom? Já už dávno běžím. Bertrame! Přijdej, vole. Ne. Tak nic. Jdeme. Chata. Jdeme do chaty, no, ale... Ty piš... Já bych vás zabil, vole, všechny. Pardon. Snažila bych se jít nějak... Aha. Navést nějakou cestou, aby to bylo prostě... Já vidím noci. Aby to nebylo jasný, že... No, i když ono je noc. Přesně, no počkej. Já vidím noc, já jdu první a chytám ty dva pod nějak je držím, ty jdeš za náma, máš ty křídla a já jdu někde, abych to prostě prošel někam, kde oni nebudou úplně moc vidět a nebudou moc vidět. To znamená, házíš se na příští v přírodě a stopování ty. Takže jde první. Nepotřebuje. Takže hádám, že první Ivistrie, že jo? Já mám 16 životů, já nepotřebuji, aby mě někdo nesl. Já je nenesu, já jako on vidí v té tmě. Takhle, kdokoliv z vás může hledat cestu. Jakoby. No tak ty hledej cestu. Jasně, dobře. No je tma, říkal. On říká, že je tma. Je tma, jakoby už se setmělo. Tak je nebo není tma, protože jestli je tma. Dobře. A ty jsi na co teďka? Přežití v přírodě. Zadám tu. Já bych si to nepohodil, ale nevím. Viď? Já bych si udělal na skrývání třeba. Pojď si. Přičti si k tomu plus 12. Já se na to, že jsem super, vole. Plus 12? Uh-huh. Takže 24. Aha. Uh-huh. Tak. Ty jsi měl 9. 10. To znamená, to je dost na to, aby si s pomocí Borgaše dokázal si vybrat cestu, kterou se vydáte teda směrem na chatu, pokud chápu správně. Jo. Zajímá mě ale teďkon spíš tahle mapa. Zajímá mě spíš ta velká, protože tam jsou pořád tam zůstávají dvě cesty, kterými jste se vlastně k té chatě mohli dostat už i předtím. Jedna vede po oficiální cestě směrem nahoru soutěskama, no, a ta druhá vede skrz tu vodu, kde jste museli trochu poplavat, no. Trochu šplhat. No, podle mě jsme byli tady. Takže. O, tady. Tady jsme byli? Mm-hmm. No jo. Tak jakože tma, tak by šel zase stejně, jako to nejkratší a nejlepší, ne? Jako je pravda, že tam bude to známe. Je fakt, že tady by nás teď nemuseli úplně čekat. To u té vody nás asi nebudou čekat a neuvidí, že jo? A když tak můžem mít vodou, abychom zakryli stopy třeba. Jako na okraji vody. Je tma, ono to zase s těma stopama v té tmě nemůže být tak žhavé. To znamená, ty je vedeš tím směrem. To znamená, musíte vlastně mířit okolo jejich kempu, nebo kolem jejich tábora, a zároveň musíte pak okolo vesnice, přesně tak. Přes ten most. No, jasně. Vede vás. Ruprecht s pomocí Borgašových očí i Ivistrie se pomocí křídel snaží vás zakryt. Teď, co je zajímavé. Vy se dostanete k mostu, a tam odsud vidíte vlastně ty louče, které oni rozžnuli, protože potřebují vidět, no obviously. Nicméně je vám jasný, že s takovouhle vás nejsou schopní najít, pokud vy prostě používáte noční vidění, protože už se opravdu sešeřilo. To znamená, oni už opravdu musí to použít. A my víme, kde jsou. A vy víte, kde jsou. Nicméně. Ale nech to. Ve chvíli, kdy... Ale nech to. Ve chvíli, kdy míříte přes ten most, tak nejspíš někdo z vás, možná Bertram, který teď nemá moc co dělat, tak se otáčí, aby kontroloval situaci, a vlastně i Ivistria, protože ta se vás snaží skrývat tak, abyste třeba zastavili ve chvíli, kdy je to potřeba, a zase se rozešli i díky těm křídlům. Tak si všimneš, že z té vesnice tak vyjde postava. Nemá rozsvíceno, ale je prostě vidět ještě na pozadí toho zapadajícího slunce, taková ta hodina těsně před tou úplně tmou, jak úplně to šedne, už potřebuješ trochu světla, ale ještě vidíš. Ta postava je klíčník. On stojí před tou vesnicí. Všímáš si, jak se otáčí. Vy pokračujete, ale máš pocit, že jako větří. Tak jde větří někam jinam. A vlastně těsně předtím, než potom se zahnete za ty domky, takže všimněš, jak se otočí přímo tím vaším směrem a vychází pomalu.
ale vidíš, že jakoby zmatený. Vidíš, že, nebo zmatený, vidíš, že s každým krokem, ještě to si všimne, že s každým krokem jako se ještě trochu rozhlíží, ale zjevně potom zaměří se na most. Protože asi usoudí, že vzhledem k terénu, tak jste si vybrali místo, který je jako jediný, kterým se tam dá projít tu chvíli. Znamená, on jakoby koukal do tohohle prostoru, který vlastně míří k tomu mostu lesíku cestě a jak jste vlastně ustupovali dál a dál, tak on jako s každým tím krokem už si byl trošku jistější a teď vidí, že míří k mostu. Nevíš, co se stane, až k němu dojde. Možná bude muset znova jako se zaměřit, ale v tuhle chvíli si prostě vybral terén a je vidět, že prostě má pocit, že ví, kam jde. A my jsme kde teda? My jste teď jakoby vlastně zašli za ten mostek, jo. A tady jste vlastně už jakoby kousek za tou vesnicí. Tak, toto je situace a teď by mě zajímalo, co děláte. Řekneš nám to? My jsme měli pokračovat dál. No my chceme jít dál, ale ty jsi to viděla ty, že jo? No já, jak se zaměřil, tak bych vás trošku zastavila. Nic bych neřekla, ale prostě bych vás zastavila. Možná bych potichu, ale teď to řeknu nahlas, protože mikrofon. Aha. Kdybych řekla něco jako klíčník. Tím bych vás upozornila. Aby jsme na chvíli zastavili, tam bychom viděli, že on se rozhlíží a jde za námi. To si všimnete, ano. V tu chvíli bychom asi zase trošku zrychlili, že jo? Protože víme, že jde. Jak nás může sakra vidět? Pokud je něco, co bych o něm měl vědět, než se s ním dáme do křížku, teď je ta chvíle, abyste mi to řekli. Určitě bys na něho neměl útočit. A je to zmrt. To jsou velice cenné informace. Děkuji za tuhle strategickou výhodu. Má magickou zbroj, kamkoliv ho bude chtít udeřit, pobodat, zabít, tak jeho zbroj dokáže vykryt. Takže normální zbraně mu nic neudělají. Ani to tvoje, ten klacek. Pozor, má magické rohy. Když ty rohy sundáme, pak spoustu z jeho obrany jsme schopni. Magické rohy a magické brnění, takže... Takže útočit na rohy. Jo, a nejlépe několik rychlých útoků za sebou. Ale protože nestojí za to jeden velký útok, nestojí. Už je on je schopný... Jo, to si říkáme po cestě samozřejmě. Time... není to pravda, co říkáš. Já vím, lžeš jako prase. Jak se vidím. Já nevím, jestli děláš záměrně, ale lžeš mu. Já jenom abych jako jen si děláš záměrně. Jo? Dobrý, pořádku. Tak aby na něj neutočím. Rozumím, já vím jenom, jakoby, aby jsme se neminuli, jakoby, kdyby jsme chtěli říkat pravdu. Spátky. Je schopný vyblokovat jeden velký útok, ale když bude několik a může to, tuhle tu moc může použít na jeden útok za třeba nějakou krátkou dobu, takže když na něho dopadne několik útoků v krátkém sledu za sebou, tak on třeba zastaví jenom jeden a ty ostatní dopadnou skrz tu jeho moc. Takže taková taktika, co si pamatuju z toho posledního boje. Rohy a několik rychlých útoků za sebou. Ale to brnění koordinovaných třeba. To brnění furt strašně moc vydrží, takže může do něho mátit, jak dlouho chceš, a to brnění si předává tu moc mezi tím, kam útočíš. Jde stále za náma? Raději se mu tady vyhněme. To je skvělý postřih, Bertrand. Tak nemůžeme jít přímo do té chaty teďka. Já jsem trošku doufal, že mi řeknete nějakou pravdu. My jsme se dostali do bitvy, ale dobrý, no, já si na to přijdu. A tak on ti pravdu řekl. Já si to pamatuju jinak. Tak pojďme, no. Pokračujete teda dál. Tak já vás poprosím asi v tuhle chvíli, ty už mi skrývání neházej, to asi nemá význam, spíš potřebuji opět znalost přírody ideálně a s nějakým postřehem. Spíš někoho jiného. Spíš se nejsem jistá. Postřeh můžu já klidně. Pojď. A já přežití. Já mám vysoký. Jak dlouho fungují ty křídla, víš? Mě nestopnout. Na tobě. Co ty máš za kostky dneska? No, prostě něco mi ho vypadá hodně. No. Sedm. Čtyři. Dobrá. Pokračujete kolem té vesnice a míříte vlastně už k té vodě, kde máte pocit, že by třeba bylo možné se jim ztratit, dejme tomu. Přece jenom voda kryje stopy. A pořád se ohlížíte za sebou. Ty jsi měl sedm. To znamená, ve chvíli, kdy vlastně už míříte tu vesnici z druhé strany a už míříte tam k té stezečce, která vás dovede k té vodě, tak si všimnete, že on vychází zpoza vesnice. Jde pomalu, ale. Na první pohled je vidět, že jde opravdu pomalu. Pomalejš než vy. Taky zároveň zpoza té vesnice, ale slyšíte hlasy. Hlasy majdraských vojáků, cizí řeč. Okay. Zdá se, že po cestě dokázal svolat aspoň někoho a míří obezřetným pomalým tempem plus minus vaším směrem. On sleduje tu tvoji magii, ten tvůj štít. Jinak by za nás nemohlo. Jak je to, jak jsme od něho daleko? Teďkon třeba 300 metrů. Zruš ten štít. Jo, abych to
Zkusila. Snuď se nerozběhnou teď. A ty teda rušíš svůj štít, tak mi ho těš... Ale s tím, že bychom nešli vodou, protože v noci by to bylo totálně slyšet, že jdeme vodou. No já jsem ještě vodou. Až tady, když to. Jakoby tady při té stezce budete muset stejně ve finále plavat. No trošku. Tak plavat, jo. Dobrá. Tak já poprosím tebe skrývání, protože, nebo nenápadnost, protože teď bez těch křídel mě zajímalo, jak to bude fungovat. 10. Mhm. Dobrá. Pokračujete dál. Vybíráte se teda stezku směrem na chatu. Přes všechno, co se děje. A dříve či později, tohle můžeme klidně shrnout, dříve či později se dostáváte k té stezečce, která vede vlastně a potom končí ve vodě. Celou dobu se díváte za záda a všimnete si drobné změny. Ten klíčník zastavil. Ve chvíli, kdy si schodila ten svůj háv, tak on zastavil a chvíli stál. Potom se kolem něj vyrojilo třeba 7 vojáků, 6, už s loučema, a on mezi nima pokračuje dál. Ale pořád jdou po vaší stopě. A dokonce máš pocit, že o malinko rychlejš. Mám nápad. Dokážeš mi nějakým způsobem dát nějaký štít? Každopádně vy jste u té stezečky a vlastně 20 metrů dál už je ta voda, kde musíte plavat. Jo. Dokážeš mi dát nějaký štít? Něco, co prostě ho může přilákat? Já mám kouzlo, který ti dá, když se ti dotknu, tak máš minus 5 nevýhoda pro nemrtvý. Takže tam já nevím. Napumpuj do mě něco, kde bude ve mně tvoje magie. To je mi úplně jedno, co mi dáš. Prostě něco do mě napumpuj rychle teďka. Dobře, tak ti dám ochranu před temnotou. Jakože dotknu se tě a budu se snažit, aby si měl nějakou ochranu. Výborně. A vy běžte teďka druhou stranou a já půjdu do vody. Dobře. Neměli bychom takhle naopak. V té vodě ty naše jako, stopy nebo. No jakože já můžu být pod vodou, víš. Jo takhle. A on cítí magii. To nevíme, no. Dobře, myslím si to. Já ho tam nechci přivést, jako. Ale my se nemůžeme jen tak vrátit a jít tudy, ne? Jakože... To. Můžem. Nebo tak, vy běžte dál, víte, kam se máte. Nebo já půjdu s váma a pak se odpojím na druhou stranu. Vyvedu vás nahoru a skočím do vody klidně, to je jedno. Jo, to bychom tak mohli udělat. Pokračujem dál, já vás vedu nahoru a pak prostě půjdu jinam. Skočím někam a budu tady čekat prostě v prostředku jezera. Třeba nepřijde. Tak geniální plán, úplně. A pak na něho budeš sám, ale jako... Já. No to... tak umřu, no, tak co? Nebo ho zabiju. Dobře, já mám na sobě štít, půjdem tady do té vody a pokud půjdu za náma, tak já se od vás oddělím a půjdete nahoru. A je to. OK, fair enough. Odlákáš na minutu a rozdělíme partu, no. To je panika. Panika ale... prostoru. Potkáme se potom v chati. Já si nemyslím, že je dobrý rozdělovat partu. Teď prostě jdeme... jsou třeba 150 metrů od vás. Jdeme společně sem tou vodou, tam jak jsme šli, tam počkáme a pokud budou za náma i přes tu vodu, pokud nepůjdou vidět naše stopy a půjdou stejně za náma, tak potom se od vás oddělím díky tomu, že mi napumpuješ nějakou svoji moc. A pak uvidíme, jestli půjdu za váma nebo ne, já budu stát pod váma někde, já nebudu daleko od vás. Ale dejte vědět, jak to dopadlo. Máte, dobře, máte lepší nápad někdo z vás? Ano, zůstaňme spolu a pojďme dál. 120 metrů. Jako tým. Tak jdeme, teď jdeme spolu všichni, jdeme všichni spolu prostě k té soutěžce. No hele, jak je ctěná trpasličí libost. Míříte tou úzkou soutěžkou, cítíte, jak ve vás vře. Je to vidět především na Borgašovi, který teda na druhou stranu zase ztratili jste spoustu času debatování, opravdu na vás stáhli třeba 100 metrů, jo. Během toho, co jste opravdu jako řešili, jestli doprava nebo doleva. To je ta minuta, co ušetříme pak. Každopádně pokračujete dál, pokračujete po té soutěžce a dostáváte se k místu, kde ona končí a kde jste museli přeplavat, teď řeknu, 30 metrů a tam byl vlastně vchod do těch tunelů, nebo ne tunelů, ale jak se to říká, soutěžky vlastně. No, skalisek. Skaliska. A tam vlastně v těch místech jste našli tu cestu nahoru, kde vás potom Borgaš vytáhl, víte kde, museli jste šplhat. Ale teď před váma leží 30 metrů. Vy jste teď na úzké římce, kde se vedete třeba 2-3 vedle sebe a za sebou
stále cítíte a vidíte, že teď jak si dostal ten teda štít, tak on ten klíčník zase povyšel dopředu a zase jde před nima. Mm-hmm. Ale vlastně ve chvíli, kdy vy vstoupíte na tu římsu a uděláte 20 kroků, tak on se jakoby otočí tím směrem a pak už je zjevný, že jako, jo, nemáte asi kam jinam jít. Mm-hmm. To znamená, mířej tam tím směrem. To je fajn. Takže teď jste u té vody. Máte před sebou díru, 30 metrů plavání jste museli udělat minule. Plaveme, to je na míře, nezbývá. Asi pohodě. Já pomůžu... Já se někoho chytnu, no. Aha. Pomůžu někomu, kdo neumí plavat vůbec, já umím plavat dobře. Dobrá. To mě pohodě. Tak ty vím, mám si to rád. Budu chtít plavání s tím, že můžeš předat. Pokud si pomáháte, můžete někomu předat před hodem. Kolik chcete vlastně? Plavání a obratnost, nebo to je to jedno vlastně, já mám stejná. Atletiku můžem taky? Atletika? Já mám sílu a obratnost na plavání, můžu mít. A síla, jo, vlastně. No ne, bez atletiky, jenom i Vistria, protože tam jsme to řešili ještě jinak, tak to si může dát dvojku z atletiky. Tak dáme někdo něco, nebo nám je první všichni? Jo, samozřejmě, tak já plavu s tebou. Tak kolik? Dej si dva body. Dva body, výborně. Plus dva mám, to je plus čtyři. Už hodilas? No, já jsem se hodila, já jsem. No, teď mi padají desítky, ty vole. Já jsem tě nechtěla dávat ten štít, proč jsem se nechala upadat. Já vlastně kolumne. Já mu jsem dal dva. Já si myslím, já mám jedná zapadlostní. Že to není úplně nejlepší možný výsledek, protože mi padla jednička na kostce. Ale mám plus čtyři k tomu. Aha. Takže pět. Doplave s ním? Já. Vidíš, že se potápí. To znamená, ty ho musíš jakoby, no a ty máš úplně super score, viď? A nejsi špirát, to znamená, snažíš se ho poposunovat, nicméně on jako tak jako vždycky zabojuje, teď se ozve. A tak ta jednička, no. A následně teda, a ty teda musíš pomáhat i Vistry, který teda o něco líp, že plavat no, umí, ale... No, já mám čtyřku, takže nejde mi. Ale umíš plavat. Aspoň. To znamená, jakoby, když jí pomáháš aspoň jo. Trošku, tak sice plavete pomalejš, ale neděláte takový randál jako vedle plavící se jo, no to generál to 7. regimentu. Vždycky dvě vteřiny ticho, pak vylunul. On dělá rachot jak ten 7. regiment prostě. Dělá to asi za ně. Já ho možná prostě zkusím normálně podplavat, chytnout toho jak toho topícího. Teď drž hubu a jenom dýchej. Každopádně dostanete se třeba lehce za půlku a tím, jak on dělá rachot, tak... Co by se mohlo stát, aha. Už tuším, co by se jeden, no neházíš si aktivní, máš to za 10 a za 10. What? Přes pasivní. Vedle vás zažblůňká třeba 5 šípů. A dva se kousnou do něj. Když jako podplaváváš, tak vidíš, jak mu to přistane do zbroje. On hekne. A je pokračuje právě. Co děláte? Dáme dál. Ty teda se zatím neodděluješ. Už se utopí bez mě. To je pravda. Fajn. Státe se na kolo. Všichni plavete. Všichni. Dobrá. Snažíme se. Tak pojďte ještě jednou tím pádem. Ale teď už to dopadne. Dáváš mi dvojku zas? No jasně. Jsi tam umřel, ty vole. Ale nedopadlo. Pět. Já mám dva. Osm. Taky osm. Dobrá. Nic tě nenamotivuje tolik jako dva šípy v hrudi. Zade se do tvý pasivní obrany. Takže 8. 8 taky. Letí tam prostě šípy, ale jak už se stmívá, tak už není tolik vidět. On naštěstí přestal plácat. A s vypětím sil se dostanete na tu římsu, která pak vede do těch soutěsek. V tu chvíli, když vylezete a vydrápete se nahoru, tak uslyšíte. A zdá se, že někdo plave tím směrem taky. Fuck. Dotkni se mě zas. Ne. Mám to ještě? Tohle byla minuta, podle mě. Dobře, já skáču do vody a dělám strašný rachot a plavu pryč, jdu prostě pryč od nich. Dobrá. A budu ale jako vždycky vyskočím nahoru, já můžu plavat, takže vždycky dělám nějaký rachot, jakože plavu pryč od tam, kde jsou teďka oni. A vůbec se s ní nebavím. Dobře. Chce na to nějak reagovat? Jestli se chceš hádat o tom, kdo udělá větší rachot. Ale takhle, tam teďka čeká vlastně ta skála a my musíme lézt. Ano. Já už té síly nemám úplně tolik. Mě to jasný. Takže to s vypětím všech sil se snažím lézt, no. Takže vy vlezete lezeš do té soutěsky a tam najdeš to místo, kde se dá líst. Tam byli už jednou. Ano, je to tak. Tak se pokusím tam nějak... Ano, ty začneš tohle dál, co vy dva. Já se snažím neutopit.
Ty už jsi nahoře, jsi vyhrabaná jako. Jenom Borgaš, vlastně jak jste se seřadili na tý římse, do těch soutěsek, tak Borgaš prostě skočil do vody a plave pryč. Nemám šanci. Nemůžu tam za ním skákat teďka. Mhm, takže děláš co? Myslím, že to ani nebylo jako chtěné. No, snažíme se dostat do chaty co nejrychleji. Poznáte měří ze soutězky. Co Ruprecht? Postává nebo jde taky za ostatníma? Nebo jde za Borgašem? Co dělá Ruprecht? Borgaš do toho nekecá, protože neví. A nikomu nic neřek, takže... Ruprechte? Když jako asi tak jako vteřinu počkám a dívám se, kam ty borci prostě plavou, kterým směrem. Rychlej postřeh? Rychlej postřeh. Co to znamená rychlej postřeh? No, hoď rychle. Rychle. Než matlej to tam pytle. A jedna a sedm. Minimálně čtyři vidíš, jak plavou směrem k vám. Ale byl to hod na sedm, takže tam to nezaregistruješ. Nevidíš mezi nima klíčníka? Tak jako, jestli my budeme lézt a oni nám tam ze spoda budou po nás střílet, tak to jsme mrtví, jsme jak sedící kachny prostě na té skále. Je tam nějaký převis, to doufám, nebo něco, ano, co se schováme. Má, máte čas. Je tam jako za co se schovat, jo, není to jako rovná stěna. Pamatuješ si, ano, že tam budou jako... jsou to soutězky, aby jsme šli hned první jako stěnu, byste se tam museli trošku proplíst a potom líst. Ok, dobrý, tak frčím za nima. Jo, tak tím pádem zůstáváš sám, oni běžej pryč a... situace. Vy začínáte líst, budu od vás tít atletiky, můžete si předat body. Mezitím... Potřebuješ? Ty plaveš. No, já plavu. Ať dáš rachot. Dělám rachot, ale když budu chtít, tak půjdu pod vodu. Jsi si 100% jistý, že za tebou někdo plave. Sedm. Ale stejně tak víš, že minimálně dva třeba, tak ještě zkoumají to dál od tebe. Ale nemáš pocit, že si třeba úplně všiml, jak jste vylejzali. A opravdu teď ten rachot jako působí jako dobrý říct. Dobrý maják, který teď oni jako řeší. Co máš v plánu teď přesně dělat? No já ještě udělám další rachot, jakože kdyby nás tam bylo jako víc. A pak jak tady to dodělám, tak budu stát na dně. Čekat a budu se dívat. Dobře. Protože já je vidím. Hoď mi... Tyjo. Hoď mi postřeh. Zajímá mě, jak... To je s inteligencí, že jo, postřeh. Uh-huh. Zajímá mě, jak to vymyslíš, jak to načasuješ, takže postřeh. To je úplně na hovno, to tam je, že tu tři. Tak odhaduješ. Mm-hmm. Nějak. Teď já si hodím, jestli jsi odhadoval málo nebo hodně. Ale víš, že je vidím. Tak, stalo se, že si to odhad trošku blbě, ale jako ve svůj neprospěch. To znamená, vidíš, že na tom břehu i tam, tak oni, jako jeden už vlez dokonce na tu soutěžku, do který oni vlezli, ale místo, aby běžel do ní, tak jakoby natahoval proti tobě. V tu chvíli už ses chtěl jít dolů, ale bohužel jakoby tím, že si ten čas neodhadl úplně správně, je tak, to. Tak do tebe útočí dva. Jeden je za 14, druhý je za 12. Mám... Jednu aktivní máš, protože plaveš, takže můžeš aspoň trochu uhnout. Kolik byl ten první? Za 14. No, já si hodím. 14. A ten druhý je za 12. Jo, to znamená jenom 5, že jo, takže ano. 14, to je 9. Každopádně ten jeden šíp tě prostě veme a v tu chvíli teda ty jdeš asi ke dnu. Jo, já jsem šel ke dnu. Tak, a jdeš dolů. Já jako se dívám. A zůstaneš stát. To je možná výsledku nějaké. Co vaše atletiky? 9. 13. 10. Šplhá se vám dobře, máte pocit, že ten rachot, který se ozývá od vody, přestal, ale nezdá se, že byste slyšeli hlasy v soutězkách. Máte pocit, že na jím kraji se někdo domlouvá, ale nezdá se, že by se úplně odvážili jít dovnitř. Ona je tam brutální tmá, jo. Vy vlastně jste se museli v určitou fázi pohybovat prostě pouze podle paměti. Že jste si pamatovali, kudy jste šli a potom v určitý fázi už jakoby zase bylo vidět nahoru docela dobře a tam jste jako začali líst a lezete nahoru. Nicméně, když vylezete, tak si všimnete, že jak se konečně společně vydrápáte nahoru, tak vlastně z křoví, která jsou vlastně z toho lesíka, ke kterému vy máte teď třeba 18 metrů, tak vystoupí dva muži, kteří jsou odění v královských barvách, to znamená vašeho království. Jejich království. A zvedají kuše. Míře je směrem na vás a slyšíš jednoho z nich, jak řekne: zdravuje vás pan Zlaťák. A mám štít a stoupám si před Ivistry. Mezitím Borgaš. Stoupám si za něho. Mezitím Borgaš, ty seš na dně. Mm-hmm. Na dně jsem taky, no. Na dně. Chvilku stojíš, oni teď plavou nad tebou. Ale vidíš, že se spíš sunou zpátky. Dva nebo tři tam stojí kolem těch soutěsek a tak jako tam nahlížej. Je tam klíčník?
křísnou, vydrž a vidíš, že takhle přes tu vodu vidíš tam objev nějaký plamínek zhruba v těch soutiskách a někdo míří jako dam. Máš pocit, že mají spoustu času tví společníci, aby se dostali do bezpečí. Kličníka ale spatříš. Spatříš ho, jak kráčí po vodní hladině, teda po dně, stejně jako ty. Jako kot. A kráčí směrem k tobě, je od tebe třeba 20 kroků, ale ve vodě. Vypadá to, že mu ale dělá trošku problémy. Ale ne takový, jako bys čekal úplně. OK. Škoda, že ho nikdo nevaroval, že to je špatný nápad. Jsi bezpečí, jsi. No, jo. Já to tak nevnímám. Přijde ti. Nemůžem si dvě epizody natočit znova. Ne, nechci. Ne. Super. Co děláš, Borgaši? To je super, počkej za 10 minut, až budeš bezpečí. Čekáš? Čekáš. Čekám. Znáš termín teď. Jak dlouho budeš čekat? Než si půjde ke mně? Mm-hmm, ne, furt ke mně. No, když to řekneš takhle, zjistíš, že zhruba 12 kroků od tebe, tak zastaví. Kouká na tebe. Já si dělám jenom. Držím sekeru v ruce. On jakoby drží ten obouruční meč s tou hlavicí toho klíče, který jste mu vlastně už rozbili jednou. Mm. Má na hlavě ty rohy, které už jste mu jednou zničili, a na sobě tu zbroj, kterou už jste mu taky zničili. Ale teď stojí v té vodě těch 12 kroků od tebe a jenom stojí. Já udělám dva kroky k němu. A zůstane stát. Hlavně, že před třema minutama. Já mu říkám lži, aby do něj nešel, aby na něj neutočil. Stojí pořád na místě. Jo, no. Dám si sekeru zpátky na záda. Mm-hmm. Stále stojí a kouká. Dělám další dva kroky k němu. To jste od sebe 6, že jo? 8. 8. Pořád stojí a nehejbe se ani dozadu, ani dopředu. To mě radši zamával, až neprý, ale... Je to jako... Ještě čekám. Zase nic se neděje, vůbec nic. Tak udělám, stojí. Tak co jdu dozadu, mají pomalu jdu zpátky. Nehejbe se. Vůbec se nehejbe? No jako takhle má ten meč, takhle s ním mává v té vodě. Mává s ním tak, že... Jako no jako spíš si poklepává. Jo. A vypadá to, že čeká dost. Dobrý, jo. A ti jeho frajeři jsou furt nade mnou někde, jako no, plavej? Občas se tam někdo odbí, ale jako... Jak je to hluboko, jenom mi řekni? Třeba 7 metrů. 7 metrů. V tomhle místě. Dobrý. Tak já normálně, jestli čeká, tak já normálně couvu. Mm-hmm. Ne směrem, vlastně dejme tomu, že jsme tady někde, mm-hmm. Oni se na to soutěžce, že? A já jsem byl někde tady. Jo. Tak já couvu tady tím směrem. Jasně. Začneš couvat a všímáš si, že ve chvíli se dostáváš mimo jeho dohled, on se otáčí a míří zpátky. Zpátky. Pryč prostě ke břehu. Pá to, jak kdyby prostě tě nedokázal pronásledovat dál. Jako ke břehu. No, ty jsi splaval pryč a on se vlastně otáčí a vrací se zpátky ke břehu, ze kterého na vás jakoby vlastně útočili. Dobře. To má na ten břeh k vesnici prostě. Dobře. A pak odchází a už tam není prostě. Jsem teda čekal větší show. Tak, mezi tím vy nahoře. A jo, tady je ta show. Hoďte si iniciativy. Může mít už Adroš jako bojovou přípravu? Ano, ale míří na tebe dvě kuše. 4. Ano. Taky bojovou připravenost bych si přál. 8. Uh-huh. OK. Tady asi máš není 8? Dobrý dávat hlasy. Mohu dělat 6. Dobrá, tak já mám asi 6 obratnost do všeho. Tak, obratnost. Hraje i Vistria. Cože to řekli? Pozdravuje vás. Posílá pozdravy pan Zlaťák. To neznám úplně. A reaguješ o něco rychlejš, vypadá to ale, že mačka. Kdo... Kdo co je? To musí říkat, že je využitá iniciativa 8. Ano. Já si tak, ne, dobře, tak můžeme se na tím dobře zamyslet. Kdo to je a už letí šipky. No tak je. Ach, kolik mají oni? Já už jsem úplně high. Neblbe. Stejně jak se dělá Ruprecht. Přemýšlím. Jasně, no tak já určitě, pokud to, že já mám ten štít, aha, tak tomu vytáhnu ten rapír a... Snažím se prostě maximálně zasoustředit jako na tu obranu. Pálím si ten adrenalin prostě pro tvrdý kryt, to znamená plus 2 do obrany, všechno prostě dávám teďka do obrany a prostě jenom čekám na tu první ránu, kdy to přijde, kam to přijde. That's the way I like it. Každopádně jde to dvakrát za 11. Tak počkej. Jedno máš aktivní, druhý ne.
Já mám vícenásobný útok, já mám dva útoky za kolo. Tak máš dvě aktivní. Děkuji. A co dělá Bertram ještě rychle? Oni obrově střelili po něm jenom? Ano, no, on vám stál v cestě, no. A ty jsi za mnou a já jsem stoupal. Co dělá Bertram? Takže... Vás pozdravuje pan Augenstein. A pošlu. Oni tím, jak mají kuši, tak mají menší víš, obranu, že? Udělá. Neudělá. Jsme no. daleko. No. Tři, čtyři. A já nechtěl. Víš co, ne, já to dělám ještě líp. Já tohle z toho, protože oni teďka vystřelili, pak budou muset přebíjet nebo přesporovat a tak dále, takže já zamířím. Dobrá. Použiju svoji akci na zamíření. Dobrá. 4, 6, vydrž, já ti hodím, já to mám. Vidíš, že oni hned co vystřelili, tak opravdu zase ládujou ty šipky. A začíná je pak jakoby zvedat už do dalšího. Nabíjí se kolo už, ne? Hele, tak aha. S tím... To je fair, to stačí. S tím mým super skvělým zasoustředěním mám jeden obranu 17 a druhou 20. Aha, pohodě, tak tam to neřešíme. Ty si zvednu štít a do tohoto pošli. Poslali. No. Každopádně dostává se na kolo i Vistria. Oni začínají nabíjet kuši. No... Pokud mám u sebe, nahmatám, jestli mám u sebe ještě nůž. Máš? A zkusím ho... Podřív si žili. No, já jsem, že stojím za tím štítem, takže já tam úplně ne to, tak se zkusím jakoby přilehnout na zem a hodit ho do ruky jednoho z nich. Je to daleko, ale s nevýhodou ti to dovolíme. Já nevěděla, jak jsou daleko. Zhruba 20 kroků. S nevýhodou to znamená co? Minus 5. Fakt jo? Je to tak, no. Ojoj. To je minus 3 a hodí si to do nohy. Jako nejste úplně v závidění hodné situaci. K tomu si přičítá... Málo kdy. K tomu se přičítá teďko obratnost, ne? Mm-hmm. Když je to hod nožem. Ano. A už nevím, jestli má nějaký číslo. Nož má asi dvojku. Dva, no. jedna. V tom případě je to 2, jestli mám minus 5. Mm. Ale krčí se, snaží se ho tam hodit, ale oni jsou opravdu daleko. Navíc, okay. Navíc vy stojíte fakt v řadě za sebou, jste tam tak jako hezky jak na střelnici a bohužel to nedalo. Máš si nůž? Co dělá Ruprecht? Proč tu jsem? Pálím ten jeden adroš na rychlý přesun a můj obvyklý chargeový útok. Nůž je dobrá. Vybírám si přímo toho jednoho a toho druhého chci spíš tak nějak jakože rozhodit, víš, aby třeba pokud chce střílet, tak abych mu do toho drbnul rapírem jakkoliv a toho druhého vyloženě prostě tělo na tělo a... Jasně. Tak pojď. Tak pojď. To máš jenom jeden útok. Jo, tenhle kolo mám jenom jeden útok. Takže tam je... Ten člověk je strašidelný. Pardon? 6. 6, 12, 18, 19. To ty jeho počítání byla, pojď. 33, kámo! To bude asi strange rekord. Rozebíháš se tím štítem. Popiš si to. OK. Já se tak jako rozebíhám tím štítem přímo na toho borca, co si tam teďka láduje tu šipku. On se dívá na mě na tu šipku a prostě když už má ten okamžik, kdy to takhle jako zvedne a otočím to přímo do ksichtu, tak já se tak jako lehce přidřepnu a s tím štítem i s tou kuší mu to tak krásně mu to drcnu do té kuše, že on si takhle obrátí, vystřelí si tak hlavy a padá na zem. Tak přesně tohle se stalo. Minimálně takhle to Ruprecht bude vyprávět. Nicméně viděli jste štít a pak jste viděli mrtvolu. Bertrame. A ten druhý stále stojí. Nabíjí. Mm-hmm. A já toho využívám v tu chvíli. A právě tak, jak se to stalo. Teď on vyběhl a já přímo za ním jen tak to tam natáhnu. Pozdravuje tě pan Augenstein! Tak a pošlu tam. Plus 5, plus 2, plus hot, plus další 3. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, plus... 13. 30 necelých. Ozve se. Prostorem se... No zkrátka, obrovská rána jak zda, to si slyšel i ty. Super, že jsem to slyšel já. Ty vedle sebe vlastně, jak stojí ten maník, tak ty vlastně vidíš, jak on stojí, nabíjí tu kuši a najednou se hrozně lekneš, protože ta kuše se rozletí na všechny strany. V tom člověku se objeví prostě díra a z ní vytryskne krev i přímo na tebe a on prostě se poroučí k zemi. Co však nevidíte, je, že skřoví takhle po boku, tak vystoupí další dva s nabitýma kušema a teď míří na vás, jak stojíte hezky zádama a ty teď bez štítu ho máš skleplýho dolů. Oba mířej přímo na vás.
Oni se takhle rychle respawnou, jo? Zasraný zlaťák. To znamená, míří vám přímo krásně na záda, začíná další kolo. Oni celou dobu čekali to, že budou hrát vlastně po Ivistry. A ještě předtím ale by mě zajímalo, co dělá muž ve stínech. Muž ve stínech přistoupí k jednomu a rapírem mu proklé krk. Tak si hoď. S výhodou. Rozhodně. 16. Navíc zezadu na krk. To znamená, vy si všimnete, jak oba dva vytahují ty kuše. Ty už, možná i ty, počítáš poslední hodinku, protože teď jsi hezky tím štítem krásně zádama. Víš, že to tam může hezky přidat. Navíc po tom zranění, který si utržel předtím. Krása. Najednou vidíš, jak z toho křoví vyskočí člověk. Jako vstane prostě postava jako ve stínu, se objeví. A vidíš, jak prostě drží rapír přímo na krk. A ten udělá... Otočí se otočit, padá dolů. Ten druhej se otáčí tou puší směrem, protože se hlekne, znamená ustoupí. Místo toho, aby vystřelil, tak se vlastně otáčí směrem dozadu. Znamená v tuhle chvíli jakoby nebude střílet na vás. A vlastně v tu chvíli ještě pouští žerť a ta šipka letí někam do lesa a on se otáčí směrem k nový hrozbě. Co dělá Ivistria? Snažím se, protože já jsem si tak jako lehla na zem, že jo, to mi nevyšlo. Pak jsem si všimla, že tam z jejich zad jdou nějací další, takže jsem se snažila jako při, že jo, na zemi připlazit v podstatě k ním, abych je mohla ochránit. Mm-hmm. Co dělají díle dva? V tu chvíli pár kroků vpřed s širokým mečem nad hlavou, pěkně zatočím dvakrát jak s lasem, protože už jsem ztratil fakt hodně krve. Hej, to je jasný, ty se tak jako potácíš. Aha, a u toho něco jako věřit Zlaťákovi, že kdo si začíná s náma. A ani to nedořeknu, 12 plus 1. Protože jsem ani nevymyslel, co chci říct, ale prostě už jim jasně, tak zlé, že už to tam jenom... On vlastně tu kuš teď má prázdno, že ti do toho prostě postaví, to celý dřevo něco unese, ale akorát on se jakoby... To je úplně fuk, stačí, že ho zabavím. Co dělá Ruprecht? Jasně, takže já to mám za sebou... No, ty jsi teď přímo jakoby tam v tom, který ho si popravil. A taky už je ti tak jako nehej. Hele, jo, víš co? To tady můžu dělat. Není mi vůbec zle, ani dobře. A jak daleko jsem vlastně od toho chlápka, co tam teďka se bránil tou kuší? Dalších 15-16 kroků. To asi nedoběhnu úplně. Ne. Jasně. Já po něm hodím rapírem. No, hoď po něm rapírem. Já se prostě otočím. No. Hele, dobře, hoď rapírem. Ale nedohodíš moc dobře, to si řekněme na rovinu. S tím, jak seš teď v jaký pozici, jak seš unavený, tak ho hodíš. Na druhou stranu ale, ten rapír letí a ty si všimneš, jak ta postava v těch stínech, co tam pořád ještě stojí, tak svým vlastním rapírem, ve stejné vejšce, jako letí ten tvůj rapír, tak sekne po tom krku toho druhého. To znamená, vlastně ten tvůj rapír tam sice nedoletí, ale ten člověk zemřel rapírem ve stejné vejšce a padá k zemi. Hustý. V tu chvíli je ticho. Ten muž tam stále stojí. Padám na pravé koleno. Dívám se směrem k soutěžce, jako odkud jsme přišli, jestli už se někdo... Jsou tam nějaký jakoby pochodně, ale nevypadá to, že by mířili k vám. Vypadá to, že si do toho prostě netroufnou. Dobře. V tom případě, jak tam jsem zády, tak se snaží, tak se zpamatuju, že oni jsou zraněni nějak, tak se pokusím... Já jdu tak, abych stál mezi Ivistriou a tím mužem ve stínech. Mm-hmm. To takhle jako, tak nějak, jak mi dovolí moje hrdost a moje zdraví, se tam jako postavím a... Kdo seš, cizinče? A já u toho tak jako zlověstně zvednu meč asi 20 cm. A pak ho zase tak jako položím, ale zlověstně. Aha, bylo to zlověstně, rozhodně. Co na to cizinec? Jen procházím a někoho hledám. Ale nemohl jsem se koukat na to, jak vás tu popravu. Vás na pokraj sil. Ne. Já už jsem asi hodně zraněný, já mám snad halucinace. Poznávám. Tak si
mě nevšíme, jestli máš halucinace. A pomalu se snažím vytratit zpátky do mě. Pojď si. Asi na postřih. 10. Hele, strávil jsi s tím mužem nějaký čas. Připomínáš mi někoho, koho jsem kdysi znával. Byl to dobrý chlap. Takových jsou plný hrbitovi. Jo, jsou. Já doufám, že tomuhle se ještě pořád dobře daří a na hrbitov se dlouho nechystá. To se budeš muset zeptat jeho, až ho potkáš. A kdyby ho náhodou potkal, tak mu za mě poděkuj. Pokud bych věděl, o koho jde, možná. Ale mě zajímá ten tábor, odkud míříte. Ten tábor je plný majendrasiných vojáků. Tak zatímco vy dva se vybavujete, tak já tady léčím Bertrama. Já vůbec si toho nevšímám, dívám se na Ruprechta. Já jsem zmatený. Ty znáš toho muže? Co ty si to namluvíš? Jo, znám. Dojdu si pro ten svůj rapír, jak si ho jako zvednu. Tak ho zasunu zpátky a řeknu, je dobré tě vidět zase po těch letech, Garte. A já prostě tak jako s tím lehkým úsměvem se otočím a... Jak jsi mě poznal? Máš nezaměnitelný styl zabíjení. Takový zabiják jako ty se velice dobře pozná. Takhle přesně neumí seknout nikdo, koho jsem kdy v životě viděl. Ale to jsem se naučil od tebe. No právě proto. Dokonce jsem si pořídil i tu zbraň. Vidím, ukaž to. Či je to práce, je to moc hezké. Nevím, sebral jsem to jednomu. Já nechci kazit zábavu, i když vidím, že vaše shledání musí být asi srdcerivné. Měli bychom pokračovat. To je Bertram, on je teďka... Bertram Augenstein, generál 7. regimentu. Neznám žádný 7. regiment a to, co máš na sobě, je poměrně výstřední. Nebylo to úplně taktické naplížení, to musím říct. Kdo by to byl řekl, že se znovu setkáme? A za je to takových... nějaký čas, je to nějaký čas. Ale... Popovídáme si vevnitř, co říkáte? Musíme... Párych to ještě... Někde v okolí? A párych nejspíš ještě přijde, ale jiných. Opevníme se vevnitř, to bude nejtaktičtější. Pokud si dobře pamatuju, jestli si nestratil svoji pověstnou mušku, mají se ty chlapci na co těšit. Jdem. Myslím, že oči mi ještě slouží pořád stejně dobře. To rád slyším, přítel. Mimochodem, rád tě vidím. Já tebe taky. Ohlednu se ještě, jestli neuvidím třeba Borgaše nebo někoho. A jen tak mezi řeči. Mm-hmm. Borgaše jsem viděl skákat dolů, ale Kirael? To je na tu dlouhou debatu. Vevnitř. Spousta věcí se stalo, příteli, spousta. A málo která z nich by měla nějaký šťastný konec. Dobrá, dobrá. V tu chvíli uslyšíte ze spoda zvuky lezení. Jako do prdele. Možná zaslechnete i hlas Borgaše. Nezaměnitelný. A něco se nedělo. Pojď, pomůžu ti jako, jenom podám ti ruku nebo tak něco. A Borgaši. No vidíte, že se to zvládli. Jsem to věděl, že to vyjde. Ale, koho pak se tady máme? Nečekal jsem, že tebe ještě uvidím. I když jsem si to pravdě, rád bych řekl to samé, ale já jsem vás z očí nespustil. Stalker. Ne, ještě no. Já jsem si to tak nějak myslel. Ale jsem moc rád, že jsi tady byl a pomohl jim. Mě taky. Rádo se stalo. Nicméně nemáme čas, musíme jít. Oni tam sice jsou, ale už tam dlouho nebudou a oni ví, kam jdem. Jak to dopadlo s klíčníkem? Pokecali jsme, ale to ti řeknu až někde jinde. Jak můžou vůbec vědět, kde jsme? A u toho láduju tu další ráno. Jo, přesně kvůli tomu. Když jsem byl pod vodou, tak já jsem to slyšel. Jsou fakt dobří, musím říct. Je to jedno, ale musíme dovnitř. Pojďme dovnitř. Víš, že ta tvoje věc dělá docela rámus. Co? Aha. Ničeho se neboj. Každopádně veškeré shledání přátelského i nepřátelského rázu, v tuto chvíli přátelského, tak končí v chatě, ve které když se zavřete,
a pan Skellen. Spektrální obraz starého muže v brýlích. Ale nemůže to překvapit už. Sedí v křesle a zvedne k vám pohled a řekne: vidím, že máte masku. Rozhodli jste se, kteří z vás si ji nasadí. V tu chvíli, ať už jste v sobě cítili jakoukoliv radost ze šťastného shledání, vám dochází, že cokoliv jste si rozmýšleli po cestě, tak teď přichází. Teď se musíte domluvit. Já pojedu. Není o čem přemýšlet. Jak není o čem přemýšlet? Půjdu já. Ty máš ještě celý život před sebou. Já jsem se rozhodl, že půjdu já. Duprech tam jít nechce. A já mu budu víc věřit, když bude tady. Já ti znám. Je to nevadí. A tebe? Tebe budu radši tady s tím klackem jít tady, aby zhlídal moje tělo. Nevím, co tam bude. Já jsem popravdě přišel podívat na stříbrné vodopády. Vůbec jsem nevěděl, co tady půjde a nepůjde, ale ty jsi si opravdu jistá tím, že chceš žít tam? Já nechci, aby šla se mnou, já tam půjdu sám. Já jsem se tak rozhodl. Ty jsi mladá, dostala jsi druhou šanci, proč bys to dělala? Právě proto. Právě proto, že jsem dostala tu druhou šanci. Už jsem jednou stála před podobnou volbou. Tenkrát jsem nechala někoho jiného rozhodnout za mě. Nelituju toho. Poučila jsem se ze své chyby a chci to teďko rozhodnout za sebe já. A navíc myslím si, že vy všichni jste právě tak trochu zkažení tím svým životem. Máte určité touhy, které, nevím, trošku se bojím toho, co by to s vámi udělalo, když byste do té knihy nahlédli, a myslím si, po setkání s ním, stvořitel Sargas, Bůh, ať tomu říká, kdo chce, co chce, jména nejsou důležitá. Myslím si, že já v tom nemám nějaký osobní záměr. Tak jako tak, já se do žádné magie nepoženu. Nejsem zvědavý na jiné světy, nejsem zvědavý na ty vaše hokusy, pokusy, ale udělám všechno pro to, abych je udržel od vás. I když už mi té síly moc nezbývá, mám jeden dobrý argument. Pohlídám vás. A nebo u toho zemřu. Borgaši, a ty jsi... Píš teda zemřu. Opravdu rozhodnutý, přece jenom... Máš rodinu, máš... Právě, že mám rodinu. A mám vás, druhou rodinu. A vím, tobě věřím taky, že se o tu rodinu potom postaráte. A věřím, že má žena a můj syn a trpasličí království se dokáže postavit tady nějakému vazačovi, když to bude potřeba. Když mě bude pronásledovat celý můj život a budou se mě snažit zabít a získat ty vědomosti. To nevadí, oni to zvládnou a vy to zvládnete taky. Ale někdo tam jít musí. Rozhodli jsme se, že pomůžeme tady té zhoubě, tady těm lidem, že to vymítíme, že já tam musím jít. A jestli chceš žít taky, jestli si myslíš, že já jsem doskažený na to, abych to dokázal zvládnout, pojď se mnou, nemám s tím problém. Neznám čestnější trpaslíka než si. Děkuju. Ty, Borgaši. Až se vrátíš, půjdu s tebou. Přeci jenom ve dvou se ta kniha bude hlídat líp. A ty se vrátíš. O tom jsem přesvědčen. Pokud se vrátím, budu rád, když budeš se mnou. Po mém boku. Budu ti krýt záda. Dík. Už to umím. Teď už jo. Hodně zdaru, trpaslíku. Tomhle dobrodružství si můžem pamatovat celý život. Jako dny, kdy si bojoval po boku Bertrama Augensteina. Přesně jak říkáš. Třeba si to budu pamatovat. Ty, her Ivistrio, jsi si vážně jistá, že chce žít. Tohle není místo pro mladé děvčata. Teď mě bylo mladí už dávno ukradeno. Pak je tedy rozhodnuto. Vysvětlí mi někdo, o co tu jde? Oni ti řeknou potom, ale chtěl bych tě poprosit. Všechno se naučíš za chůze. Jenom jednu věc bych tě poprosit, co jsem si myslel, že už se možná nikdy neuvidíme. Buď tady s těma dvěma a pomož chránit naše těla. Uvidíš, oni ti to potom vysvětlí, ale teď není moc čas. Dobrá, pokud tady dojde ten, co si myslím, že sem dojde,
tak bude dobrý, když už budu zpátky, nebo budeme zpátky, a pokud ne, tak tam to bude pravděpodobně jedno. Ale byl bych rád, kdybych tady byl zpátky, pokud se mi to podaří. Tak tě o to prosím. Jinak jsem tě rád viděl. Dobrá, já tebe také. Je zajímavé, že mi začíná připadat, že ti snad na mě i záleží. Nebudeme se pouštět do takových spekulací, ale říkám si, že jsme možná udělali chybu. Heretičky jako ty bychom neměli věšet. Měli bychom je chovat v klecích pro to léčení. Je to. Může to být opravdu Bertrame. Užitečné. Na tebe dobrý. Možná ztratím slovo u svého bratra, až se vrátím. Nevěšet. Polapit. Skvěle, ne. Je rozhodnuto. Jdeme já a Gistra. Pak si tedy nasaďte masky. Pomalu se klátí k zemi. A ve chvíli, kdy i Vistria, tak Bertram Augenstein, generál. Generál 7. regimentu chytá její tělo, aby si neublížila při pádu. Neříkej to elfovi. V tu chvíli kamera odlétá nad chatu a vaše podivné společenství čeká na to, co se bude dít až v další epizodě, protože ta 7. epizoda naší kampaně Život za maskou se dostává do své finální fáze a já to zase přinechám. Pokud chcete vidět čarodějnici radši v klecích, nežli oběšené, nezapomeňte dávat lajky, komentovat, sdílet, chodit na Discord. Co ještě umíme? Odebírat. Odebírat chceme taky. Čau.